Thank you. It's sort of an autonomous production. Ano, je to taková autonomní produkce. Já bych vám chtěl všem poděkovat za to, že jste dnes večer přišli. Po tom posledním panelu bych docela rád, kdybych uměl česky. Jak se jmenuje? Playgirls, ten román? To skutečně, to je senzační název. Tak ještě jednou vám všem moc děkuji za to, že jste přišli. Chtěl bych poděkovat Pražskému festivalu. Myslím si, že hovořím jménem všech spisovatelů, kteří jsou zde v Praze. Se mnou jsme všichni vděční za všechno to, co organizátoři festivalu udělali pro to, aby nás do Prahy přivezli. Myslím si, že starat se o takovouto skupinu spisovatelů musí být skutečně velice těžké. Chtěl bych poděkovat také své osobní koordinátorce Olze. Myslím si, že ta skutečně odvádí obrovskou práci. Myslím si, že po tomto festivalu si zaslouží 3 týdenní dovolenou. Mě by zajímalo, kolik lidí tady v publiku jsou lidé, kteří nejsou Češi. Dokonce z Massachusetts je tu někdo. Z Jersey, Massachusetts. To znamená, že je tady spoustu lidí, kteří vlastně jsou jakýmisi lidmi, kteří provádějí invazi tady do České republiky. A kolik je tady Čechů? Děkuji, já nevím, jak to s námi všichni vydržíte. Myslím si, že to moje vystoupení bude rozděleno do 2 částí. Nejprve vám něco přečtu a potom Martin Pelk se mnou povede určitou konverzaci a uvidíme, jak to půjde. Takže je tady někdo z New Jersey, je tady taky někdo z Dominikánské republiky. Taky jeden. To stačí, to je bezvadný. Dobře, já vám teď něco přečtu. Já jsem z takové té rodiny, je to taková tragédie naší rodiny. Jestliže jste z takové rodiny, kde udeřila rakovina, myslím si, že rakovina je věc, která rodinu úplně vyjme ze světa, který obklopuje a najednou se dostává na takovou planetu rakoviny. A na této planetě panují velice tragická pravidla, smutná pravidla. Já mám takový divný pocit. Většina spisovatelů tady napsala nejméně 20 knih a tohle je přitom můj jediný román. A přitom už jsem starý. Kdyby mi bylo 22, tak snad by to dávalo hlavu a patu, ale já zase tak mladý nejsem a mám za sebou jediný román. Takže vám teď přečtu 2 stránky. Je to o dívce, její 12 let. Je to o ní a její matce. A já přečtu jenom tento kousek. Ta kapitola se jmenuje Prales. A vlastně je to název města, který se nachází ve státě New Jersey. Takže Prales v českém překladu. Nikdy netoužíme po takové změně, která změní úplně všechno. Takhle to všechno začalo. Matka vás zavolá do koupelny. Až do konce života si budete pamatovat, co přesně jste v tu chvíli dělali. Četli jste Dalekou cestu za domovem a králíci a jejich samičky zrovna pádili ke člunu a vám se vůbec nechce přestat číst. Zítra tu knížku musíte vrátit bráchovi, ale pak vás zavolá matka znovu hlasitějším tónem, s nímž není radno si zahrávat a vy podrážděně zamomláte si seniora. Matka stála před koupelnovou skřínkou, od pasu nahoru nahá, pod prsenku spuštěnou kolem pasu, jak potrhanou plachtu, jizva na jejich zádech stejně širá a neutěšitelná jako moře. Máte co chutí vrátit se ke své knížce, dělat, že jste ji neslyšeli, ale teď už je příliš pozdě.
zapíchne se do vás očima, stejnýma, velkýma, začouzenýma očima, které budete mít v budoucnosti i vy. Ven Aka přikáže. Mračí se na něco na jednom ze svých prsů. Vaše matka má obrovská prsa. Jeden z divů světa. Větší uvidíte tak akorát v pánských časopisech nebo u žen, které jsou skutečně tlusté jak pečka. Je to velikost 90G a jejich dvorce, jejich bradavky jsou veliké jako počálky a černé jako dehet. A kolem kraju jim vyrůstají ohavné chloupky, které si matka občas vytrhává, občas taky ne. Tahle prsa vás vždycky uváděla do rozpaku a když s ní kráčíte na veřejnosti, vždycky víte, že ta prsa tam jsou. Kromě obličeje a vlasů jsou ňadra tím, nač je nejvíc pyšná. Váš otec, respektive matka vám to vždycky říká, nikdy se jich nedokázal nabažit. Ale vzhledem k tomu, že ji po 3 letech manželství opustil, přece jen se zdá, že se dokázal jich nabažit. Z rozhovoru s matkou máte vždycky hrůzu. Jsou to taková jednostranná kázání. Napadlo vás, že si vás zavolala, aby vás zase pokárala kvůli jídlu, kvůli tomu, co jíte. Je totiž přesvědčená, že když budete jíst víc banánů, získáte z ničeho nic stejně neobvyklé druhotné pohlavní znaky, jako má ona. Dokonce i v tomto věku jste pravou dcerou své matky. Je vám 12, už jste skoro tak velká jako ona, vysoká ibisí holka s hubeným krkem. Máte po ní zelené oči, i když jasnější než má ona, a rovné vlasy. Díky nimž vypadáte spíš jako Intka než Dominikánka a zadnici, o níž si od 5. třídy povídají všichni kluci a jejíž půvab vám zatím uniká. Zdědila jste po ní i pleť, což znamená, že jste poměrně snědá, ale i přes všechny podobnosti vaše hruď na příliv dědičnosti dosud čeká. Co si se vám tam sice začíná rýsovat, ale z většiny úhlů jste plocha jako prkno a tak máte za to, že vám zase přikáže přestat nosit podprsenku, protože vaše potenciální prsa dusí, brání jim v růstu. Jste připravena se s ní do krve pohádat, protože si na svou podprsenku činíte stejný nárok jako na vycpávky, které si do ní kupujete. Ale kdepak? O zvýšené konzumaci banánů nepadne ani slovo. Místo toho vás vezme za pravou ruku a vede vás. Vaše máma má poměrně hrubé způsoby, ale tentokrát je jemná. Vůbec vás nenapadlo, že něčeho takového je vůbec schopná. Cítíš to? Ptá se svým příliš dobře známým chraplavým hlasem. Nejprve cítíte její teplo a hustotu tkáně, jako chleba, který nepřestává kynout. Vmasíruje vám prsty do svého těla. Nikdy dřív jste si nebyli tak blízké a jediné, co slyšíte, je její dech. Co pak to necítíš? Otočí k vám hlavu. Koňo, mučáča, přestaň na mě civět a pořádně se toho dotkni. To je všechno. Děkuji. I got a question. Mám na vás otázku. Není tady za tolik lidí, ale neděsí vás trošku to video? Tam vzadu, já nevím, jestli mě vidíte, nemám moc malinkou hlavu. Myslím to vážně, vy tam vzadu. Co kdybychom to video vypnuli? Nebylo by možné zrušit tady to promítání na plátno?
Aha, to se promítá online na internet. Miluju web. Ale teď bych snad uvedl raději Martina Belka. Now, is this working? Okay. Vypadá to, že to funguje. To je, vypadám trošku jako Janet Jackson. Maminka mě zabije. Teď jsi to vypnul, já tě chci sledovat. Puste to znova, ne, já si z tebe dělám legraci. Ty lidi, jak tam vzadu tancují. Vůbec nic nevidím. My jsme tu konverzaci zahájili už dneska v poledne, takže už netuším, kam máme pokračovat. Michael March mi říkal asi před 2-3 týdny, přečti si něco od Junota Diaze, protože s ním budeš mluvit na pódiu a právě to teď dělám. Ale já tady mám spoustu poznámek, ale vůbec nevím, kde začít. Ale poslouchal jsem včera to čtení v americkém centru a ty jsi navrhoval takové 2-3 věci v čase. Teď si uvědomujeme hodně tu kulturu, ale v budoucnosti to je otázka. Možná bych se zaměřil na tu budoucnost a napsání. Možná si lidi online můžou koupit tvoje knížky, ale pojďme skočit do té budoucnosti. Co kdybychom to propojili trošku s Českou republikou a Pražským jarem? Tady je takový jeden řádek, který mi zůstal v hlavě. Týká se to obtěžování disidentů s policií. Heretici a disidenti dávají smysl obhajcům víry, takže disidenti jsou ti, kteří obhajují vlastně naši existenci. Je pravdou, že spisovatelé, kteří mají nějaké politické charisma, že to takhle pokračuje i dnes, nebo potřebujeme snad něco jiného, nějaký nový přístup? Platí to tedy i pro spisovatele jako třeba Bahátu, který tu byl loni? On vlastně všechny vyzval, všichni ti spisovatelé byli vyzváni, aby byli aktivní. Byl to egyptský spisovatel, který žil v exilu. Najdete si k tomu informaci na internetu, na stránkách PVF, ale byl tady na pódiu a měl pravdu, ta změna je reálná, protože egyptský režim opravdu byl svržen v posledním roce, takže ani ne za rok, tedy. Takže zajímalo by mě, jestli heretici, jestli disidenti opravdu stále dávají smysl, jestli tedy vyhrávají. Tahle otázka se možná není tak jednoduchá na zodpovězení. To by vyžadovalo asi nějakou odpověď od někoho, kdo je všeznalý, jaksi. Já opravdu se neodvažuji o tom mluvit, možná snad i v tom dominikánském kontextu by to pro mě bylo obtížné. Já se ale myslím, že ta otázka, která se nabízí, je, co vlastně myslíme občanským aktivismem. Alespoň na tom příkladu Dominikánské republiky, ti disidenti v daném kontextu byli často jen lidé, kteří byli na extrémní straně spektra občanského aktivismu. Většina z nás žije v takových společnostech, kde se po nás chce jenom, aby jsme něco kupovali, ale nikoli něco dělali, zejména ne něco, co zlepší společnost, i když třeba jen o kousek. Takže taková je současná situace ve světě, že opravdu velice zřídka, kdy
ta občanská účast je podporována. Problém občanské společnosti je v tom, že ten aktivismus vám brání nakupovat a konzumovat. Pokud se v tomto směru angažujete, tak se stáváte dosti špatným aktérem trhu. Takže si myslím, že ta širší otázka, pokud jde o možnost změny, se opět a opět promítá v tom, že mladí chystají nějaké naprosto nemožné změny. A bohužel se děje to, že ta transformace, kterou všichni potřebujeme, musí proběhnout globálně, celosvětově, protože už vidíme, že v Egyptě se to zase postupně trošku hroutí, protože ty ženy, které se účastnily té revolty, se dostávají mezi dva mlýnské kameny. Já mám pocit dosti silný, že nakonec se nám to nějak podaří všem najednou, že dojde k jedné velké šílené party, která bude probíhat všude najednou a ke změně dojde, ale jde o to načasování a tam ten optimismus možná trošku selhává. Věci mohou být mnohem lepší, ale je potřeba, aby to proběhlo všechno najednou a všude najednou. Pokud jde o to načasování, byl jsem na čtení George Bushe v New Yorku a objevila se tam Odeta Marianne Williams, Odeta, myslím, už mezi námi není. A myslím, že tam byli i právě mladí autoři a otázka, která tam byla položena, bylo, kdo vlastně jste, abyste mohli mít nějaký názor, jste tak krásný a úžasný a Odeta se na ně všechny podívala a řekla, kdo vlastně nemusíte být. Měl jsem takový pocit zodpovědnosti za každý krok, který sám podniknu. Máš ty taky někdy takový pocit zodpovědnosti? I třeba v tvém humoru, jak říkal Mark Twain, je rozdíl mezi komikem a humoristou, protože humorista vnímá své okolí a komik jen říká vtipy. Vnímáš to taky tak, když pracuješ, když vstaneš, když jdeš učit na MIT a tak dále? Abych to tady shrnul. Jak to tady vnímáš? Já jsem v situaci, kdy to vnímám, kdy si toho všímám. Když je člověk mladý, tak si všímá, co se kolem něj děje. Ale samozřejmě mé vnímání není to jediné. Když pracuji s mladými lidmi, jen málo kdy jim vlastně něco oznamuji, něco říkám. Nesnažím se být takovým mentorem. Protože když mladí dostávají nějaké rady, tak si myslí, že jim snad z toho pukne hlava. A tak se jim nesnažím vnucovat nějaké názory, něco jim přikazovat. Já s nimi pracuji tak, že vlastně jakoby tvaruji. Jakožto učitel, zejména jako člen fakulty, člen společenství, když jsem člověkem, který tedy se účastní sociálních prací, můžu učit literaturu, můžu učit o vypravěčských postupech, ale moje práce, jak to popisuje Samuel Ardelini, je, že snažím se komunikovat svoje nadšení pro téma. Mám pocit, že jsem zaujal víc lidí pro čtení tím, že jsem byl schopen komunikovat, že jsem byl nadšený, pokud jde o literaturu, a vlastně jsem je nechal, aby to v nich jaksi nakynulo a aby získali ten zájem. Nechával jsem kolem ležet knihy a podobně. Ale nikdy se mi nepodařilo někomu výslovně poradit, aby víc četl. To prostě nefunguje. Když lidi vidí, že já jsem spokojený, že mě uspokojuje čtení a podobně, tak mě třeba lidi kontaktují přes Facebook a
třeba 120 lidí si říká, proč ho těší čtení. Já nevím, je to opravdu zvláštní věc. Myslím si, že je zajímavý ten rytmus toho okamžiku, v kterém jsme teď na zajímavém místě, v zajímavý moment. Když čtete knížku, je to takový vlastně starý, starodávný rytmus ze 17., 16., 17., 18. století. To znamená takové pomalé tempo, kdy se dostáváte do tématu a do hlavy jiného člověka. A v 21. století je ten rytmus, to tempo tak neuvěřitelně rychlejší, že to vyžaduje obrovskou disciplínu, aby kdokoliv, kdo žije v tomto 21. století, byl schopen se vrátit do toho ličtějšího tempa, protože kniha představuje lidský rytmus. Protože tehdy se psaly knihy ručně a teď už jsme v rytmu strojů. Vždyť víte, jaký je rytmus strojů. A právě proto jsme všichni tak vystresovaní, všechno je tak zrychlené. A i pro mě, člověka, který zbožňuje čtení, je to opravdu neuvěřitelné, kolik energie musím vydat na to, abych se přiměl k tomu, abych zpomalil na ten rytmus, který vyžaduje čtení knížky. Slyšeli jste někdy o slow food? Slyšel někdo pojem slow food? Říká se, že civilizace nutně potřebuje zpomalení, tak se snaží zpomalit všechny aspekty života, ale to je příliš finančně náročné. A jsou to opravdu velké investice. Říkal jsem mi dneska, že jsi četl v telefonu knížku. To je asi skvělý telefon, ale abych to trošku zlehčil, abychom tady nebyli na tak vážné notě. Vypadá to skoro, že jsem si zapomněl vzít kravatu. Ale myslíš si, že je to nějaký kompletní cyklus s tou technologií? Že možná třeba by měly mít knížky nějaké zkrácené verze, jako třeba renesanční povídky a podobně? Máš pocit, že něco naznačuje, že se dostáváme do nějakého klidnějšího období, že možná získáme tedy ten luxus na zamyšlení. Nejsem si úplně jist. Já si nemyslím, že lidé čtou více poezie, jenom protože je kratší. Já se vždycky vracím k naději, která s tím souvisí, k tomu, jak to funguje. Já nevím, jak je to u vás, já nevím, co víte o spisovatelích. Já si myslím, že my většinou fakt nemáme prachy, protože v tomhle tom opravdu není moc peněz, není v tom ani žádná velká pověst. To nikdo vás nepotká na ulici, řekne, a to je ten, co píše ty úžasné povídky, ne, ani tu úžasnou první román, ne, to zkrátka tak není. A jestliže jste umělec, tak zcela určitě to neděláte kvůli nějakému kvantitativnímu nebo kvantifikovatelnému zisku kvůli penězům, pokud nejste nějaký bůh, ale nikdo z nás bůh nebude jako bůh spisovatel. Pojďme radši od toho Boha. Já nevím. Myslím si, že tady neexistuje žádná marže, žádný něco navíc. Ale myslím, že člověk, jestliže chce být spisovatelem, jestli chce být sochařem, jestli chce být básníkem, jestli chce být tanečníkem, jestliže skutečně se rozhodnu, že chcete udělat film, tak pravda o tom všem spočívá v tom, že to děláte proto, protože teď bavíme se asi o Bohu, děláte proto, že toto je iniciativa, která vychází z určité víry. Někde hluboko, hluboko cítíte, že ať už v jakémkoliv umění se projevujete, tak možná, že jedna osoba nebo možná více osob na světě
se setká s vaší prací, kterou vy jste někam poslal do tmy, že se setkají s tou vaší písní, s tím vaším tancem, s tou vaší sochou, s tou vaší knihou a že je to nějakým způsobem změní, bude je to transformovat. A důvod, proč máte tuto víru, je ten, že my umělci vlastně jsme také se s něčím takovým setkali. Já jsem se setkal jako velice mladý člověk s literaturou a ta literatura mě skutečně přeměnila. A ta transformace, víte určitě, o čem mluvím. V okamžiku, kdy slyšíte svou oblíbenou píseň, v okamžiku, kdy si přečtete svou oblíbenou báseň, v okamžiku, kdy dočtete svou oblíbenou knihu, román, tak v tom okamžiku máte pocit, že jste se setkali s něčím, co vám dává pocit, ta píseň, ta kniha, ten tanec, ta socha vlastně vás nějakým způsobem na několik sekund vás sformuje tak, jak máte být sformovan. Máte pocit, že v okamžiku, kdy se setkáte s takovýmto uměleckým dílem, tak jste vlastně tím nejlepším, co ve vás je. Ale pak to zase všechno zmizí. Ale přitom vás to nutí k tomu, abyste se stal umělcem. Proč? Protože dáváte tím dalším lidem možnost, aby měli úplně stejný pocit. Pochopitelně peníze jsou úžasná věc, abych tady měl rád lví kůži, na které bychom mohli tady sedět. Já nevím. Ale myslím si, že to všechno souvisí s tím, že třeba 5, 6, 7 let žijete v úplné samotě. Já si myslím, že čtení je velice důležité. Pro mě je důležité přesvědčení, že alespoň několik lidí stále čte. Proto, abych já dělal to, co dělám, k tomu potřebuji, abych byl přesvědčen, že někdo v budoucnosti bude stejným způsobem osloven, že se o to dotkne přesně takovým způsobem, jako se dotklo mě. Člověk skutečně pracuje s tím pocitem, vychází z té víry, že něco takového se v budoucnosti stane. Stále člověk píše jakoby pro lidi, kteří se ještě možná ani nenarodili. A to si myslím, že je věc, která mě pohání stále dál. Já si myslím, že když vezmeme tu situaci, ty okolnosti, kterým čelíme, tak si myslím, že vlastně si že vlastně děláme, že docela to všechno vypadá dobře, protože hodně lidí stále ještě. Já si myslím, že ta situace není tak špatná. Já si myslím, že skutečně jsme o krok před tou dobou, která u nás. Já vím, že jsou lidé, kteří jsou velice otevření literární dílům, možná, že také jsou ochotní některé věci opakovat, víc než tomu bylo před nějakými lety. Já nevím, máme 18 minut, nebo kolik mě to zabije, fakt to mě zabije tady ty hodiny. Pojďme teď udělat trošičku amerikana pro ty z vás, kteří nejste cizinci tady. Představme si, že jsme uprostřed občanské války v Americe a existuje určitý mýtus kolem všech těch revolucí, kolem těch občanských válek. Já se omlouvám taky překladatelkám, já to pořád něco tady mumlám a vlastně nevím co. Myslím si, že spousta lidí si vůbec toho není vědomá. Možná, že v Americe vás učí, že Abraham Lincoln je někde hned vedle Pána Boha, že to je hned ten druhý největší emancipátor, ale myslím si, že jedna věc, které se nemůžu zbavit, my teď nemusíme nutně hovořit o karibské oblasti a také o tomto výročí občanské války, ale myslím si, že jen několik dnů předtím, než přednesl svůj projev Abraham Lincoln, tak se setkal s černošskými představiteli v Bílém domě, kde hovořili o přesunu otroků do Haiti a do Dominikánské republiky.
ty revizionické historie, které se učíme ve škole, tak vlastně nás vedou k tomu, že vlastně máme tendenci o tom nehovořit. Já v současné době žijí ve Velké Británii, tam se také o některých věcech vůbec nemluví, ale jestliže říkáte, že vám to nevadí, že se o vás hovoří jako o dominikánském spisovateli, pokud vám to umožňuje i jiné věci. Myslím si, že to neamerické prostředí, myslím si, že co se stalo a co se stále stává v Americe, máte problém s tím, nebo uvažujete o těchto věcech znovu, co to vůbec pro vás znamená být Američanem, dominikánským Američanem nebo dominikánským americkým spisovatelem. Co to pro vás znamená a co to znamenalo pro tu změnu, kterou jste prošel? Já nebudu hovořit o Lincolnovi, ale my všichni používáme těsnopis ve snaze popsat to, kdo jsme, jakousi zkratku. Když říkáme, že někdo je Čech, tak asi víme, co tím myslíme. Jestliže řekneme, že někdo je Dominikánec, tak my přece víme také, co to znamená. Ale kdybych se vás kohokoliv zeptal, abyste mi určil, abyste mi dal definici toho, jak je Čech, tak já nevím, já bych během 5 minut našel někoho na ulici, kdo zkrátka do té definice vůbec nepatří. Takže já si myslím, že ty definice zkrátka vlastně nemohou nikdy odrazit tu obrovskou složitost nás všech. Ano, ale hovoříme o všem možném, hovoříme o podnikatelské kultuře, spousta lidí to chce udělat za vás, vaším jménem. Ne, ale my je nepotřebujeme. My si ty věci musíme dělat sami. Nemůžeme si pomoct, i když víme, že je absolutně nemožné, jak si se vejít do nějaké, vecpa do nějaké definice, tak přesto nemůžeme si pomoct. Přece jsou věci, které děláme hrozně rádi. A vy jako umělci si uvědomujete i to nebezpečí, které souvisí s tím, že jste v jedné krabici, v jedné škatuli, v nějakém tom stereotypu Dominikánec, Čech a tak dále, ale přece nikdo z nás nemůže permanentně do jedné škatule patřit. Já si myslím, že pro spisovatele to dává obrovské možnosti o těchto věcech psát. Představte si, že my jsme říkali, Dominikánci jsou takový, tak dělají tohle, a kdo takový není, tak ať okamžitě odjede z Dominikánské republiky, nechte tady peníze, ale jeďte. Přece my ale nechceme, aby nás volili, my přece nekandidujeme za nějakou politickou stranu. Myslím si, že já nevím, ať už jsou to Spojené státy nebo Dominikánská republika, lidé trpí alergii vůči historii, což je další věc, se kterou si může hrát každý umělec. Člověk se buď strašně zlobí na historii, podívejte, já jsem napsal knihu, román, který se zabývá životem Dominikánců v New Jersey v 60. letech. Dejme tomu v 60. letech. Takový průměrný dominikánský dítě nemělo absolutně ponětí o té historii, o které já jsem psal. Lidi si říkali, aha, takže ty jsi si psal jenom takové poznámky o tom, jak to vypadalo v Dominikánské republice, kdyby to náhodou čet nějaký Běloch nebo nějaký Američan, aby pochopil, co se stalo. Ale já měl o to, aby Dominikánci chápali svou vlastní historii. A myslím si, že amnézie, historická ztráta paměti je součástí té váhy, se kterou musíme žít v moderním světě. A pro umělce to ale představuje obrovský, silný, mocný nástroj, který může použít. Alespoň tady já jsem to považovala za velice užitečné. Existují nějaké další takové škatule, ve kterých byste chtěl se ubytovat? To je taková zvláštní věc. Já už jsem se o tom zmínil. Já jsem vyrůstal ve vojenské rodině. Moje rodina skutečně to byl samý voják.
Ano. Ano, když se mi ráno řekl good morning, dobrý den, tak to tak znělo, jakože tam bylo hodně vojáků v té rodině. Ano, to mě mučí, tahle ta historie rodina. Ano, to byla rodina, jak říkám, velmi vojenská. Můj mladší bratr byl také voják. Já mám taky dva synovce, můj otec, všichni byli v armádě. Já jsem zkrátka vyrůstal ve vesmíru, který byl super maskulinní. Kdybyste mě bývali znali, když jsem chodil na vysokou školu, kdybyste mě viděli, tak byste mě vůbec nepoznali. Já sice pořád vypadám trošku stejně srandovně, ale já jsem zkrátka v té době byl ovlivněn touhletou rodinou. Já jsem v té době měl samé svaly všude, vážil jsem asi o 20 kilo víc, než mám teď, v samý sval. Dělal jsem všechny takové ty věci, co dělají všichni chlapi, protože to považují za důležité. Hodně času jsem také trávil tím, že jsem předstíral, že vůbec neumím číst. Opravdu to myslím vážně. Já jsem byl docela chytrý, ale na veřejnosti jsem zkrátka hrál tu roli, která mi byla přisouzena. A pro mě to představilo takovou důležitou škatuli. A pak jednoho dne se takový člověk vzbudí a uvědomí si, že může promarnit celý život tím, že bude předstírat, jak strašné je to chlap. Že neustále předstírá, jaký je chlap, hraje tu roli chlapskou. A musím říct, že toto prozření vlastně se stalo zdrojem mé umělecké činnosti. Já nevím, já nemůžu mluvit za někoho jiného, ale já jsem strašně, strašně chtěl, aby mě otec měl rád. A myslel jsem si, že jediný způsob, jak mohu získat jeho lásku, je, když budu synem, kterého si on sám vysněl. Ale pokud vy to ještě nevíte, mladí lidé, prosím vás, nemůžete nikdy žít sen někoho jiného. Většinou trávíme život právě ve snaze docílit něčeho takového, ale tak to nejde. Maskulinost, mužskost, chlapskost, ti lidé, kteří zkrátka se nehodí do té škatule, vlastně jsou jakýmsi zdrojem také mého umění, mého psaní. A to je hodně zajímavé, protože já, jak jsem to pozoroval, tak ta latinoamerická kultura právě má tento přístup. To znamená, když se navíc ještě z té vojenské rodiny, tak opravdu to do toho zapadá. Jeden z nejhezčích textů, které jsem četl, je o tom, jak se vzdalují právě otec a syn, protože ten syn se snaží se vytvarovat do té podoby, kterou si otec přeje. A jak to vnímáš teď z hlediska té rodiny? Jsi někdo, kdo tady se vyděděl jaksi z té rodiny, nebo už jsi v normě, nebo jak se vlastně dneska vidíš? To je dobrá otázka. Já jsem si dal trošku na čas. Nejdřív si moje rodina myslela, že jsem se totálně zbláznil, protože jsem byl ten, dejme tomu, chytrý kluk. Navíc, když jste imigranti a máte chytré děti, tak ty chytré děti by se neměly stávat umělci. Moje matka si myslela, že bych měl jít na doktora, ale opravdu nelžu, moje maminka si pořád myslí, že už že bych se mohl stát tady tím doktorem a kdy tahle fáze skončí. A je to vlastně takové velké mučení, protože mě to opravdu dlouho trvalo, než jsem si uvědomil, že ta macho situace, že možná nejsem úplně dokonalý v tomto směru, že bych možná měl bydlet v tom řadovém domku a pracoval jsem dokonce v ocelárnách a podobně, takže snažil jsem se opravdu dosáhnout dokonalosti v té roli. A víte, celá řada studentů
říká, já jsem nějak tady prošel tou vysokou, pracoval jsem 4 hodiny v knihovně a já jsem zase teda pracoval v ocelárnách. Takže moje rodina si v podstatě myslí, že jsem tu roli naplnil. Říkali si, měli jsme tě radši, když jsi byl blbej. To znamená, když jsi byl ten chlap, ten kluk. Ale zase si myslím, že když je člověku 42, tak se všichni musíme nějak smířit s našimi rodinami a najít tam tu znovu nalezenou lásku. Abych citoval Baldwina, jako dítě můžete prominout svým rodičům a také můžete prominout sám sobě. Ale já nevím, já si pořád myslím, že moje rodina opravdu chce, svým způsobem si přeje, úplně to cítím, že si přejou, abych zase začal zvedat ty činky. Abych se nedostal do průšvihu. Když děláš umění, tak se prostě do průšvihu dostaneš, je to boj. Aspoň já mám takovou zkušenost z Ameriky, nikdo nemá rád průšvihy, ale každý je v průšvihu. A taky nikdo nemá rád umělce. Umělce a hippíky. Jo, ať jdou do háje, to oni způsobují všechny trable. Když člověk jde na vysokou, na univerzitu a je umělec, mluvíte s někým 3 minuty a všichni říkají, jo, mám rád umění, ale když sedíte v letadle s někým, kdo je umělec, tak asi po 2 hodinách se ukáže, že kdyby jsme všichni byli na Titaniku a byl by tam doktor, zubař, psychiatr, učitel a umělec, tak první, kdo by šel přes palubu, by byl právě ten umělec. A pak by začali uvažovat o tom učiteli. Myslím si, že jsme v takové fázi civilizace, kde umělci a učitelé jsou vnímáni jako podezřelí. Opravdu hodně podezřelí. Lidi jakoby mají rádi umění, ale ve skutečnosti by nám to dali pěkně sežrat. Ale na druhou stranu vidím, že už je 0-0, že už bychom měli končit, ale ještě vteřinku. Zase ta druhá strana, když se podíváte na to, co říká třeba Adam Bloom, že takový ty MBA absolventi, že si dokážou užít tu řeckou mytologii a tak dále. A vlastně nám vnukávají myšlenku, že ti studenti tady to považují za určitou výzvu a učitelé vlastně dávají hlavu pod tu gilotinu. Jak to tady vlastně je s těmi učiteli? Jestli pak nás ještě dokážou učitelé k něčemu motivovat? Když uvažujete o špatných učitelích, tak asi všichni takové známe, ale je velká šance, že na škole bude stejný počet dobrých učitelů i těch špatných, kteří se opíjejí, nedělají svoji práci, nejsou kvalifikovaní. Já si myslím, že zejména pokud se podíváme na to umění, tak nemůžu mluvit za to, co se děje tady v České republice. Můžu vám povídat o tom, co se děje v Americe. Stejně jako jsem mluvil o té lodi, o té záchraně na člunech, tak pokud se má někde ukrojit z rozpočtu, tak se začíná uměním. Třeba na NYU, New York University, záleží tedy, jak to tam přesně je, tak vždycky umění, pokud jste třeba z jižního Jersey, tak to znamená okamžitě, že jste gay, tak a negativně myšleno tedy. Tak pro mě třeba bylo zajímavé, a myslím si, že tím to můžeme uzavřít, že i třeba v takovém místě, jako je tedy ta New Yorkská univerzita, tak umění je vnímáno jako něco, co se učí stejným způsobem jako zubařství, řekněme, jako stomatologie.
každý chce skončit, dosáhnout toho titulu a okamžitě pokračovat nějakým uměleckým programem, a to přímo. A stejně tak je to u těch zubařů. Pokud studujete vysokou školu stomatologii, tak okamžitě chcete přejít do školy, která se specializuje na to téma. Ale vlastně dělat umění nechceme kvůli tomu, že máte nějaké akademické zkušenosti. Umělec musí přinášet zprávy o světě, ne zprávy ze školy. Takže pokud to myslíte vážně s uměním, musíte udělat následující, a musím to opravdu zdůraznit, musíte jít do světa, musíte nám přinášet zprávy ze světa. Všem je úplně jedno, co jste vystudovali, a každému je jedno, jaké máte IQ a co jste udělali na vysoké. Je potřeba, abyste šli opravdu do školy, do světa, a vlastně je potřeba, abyste byli normálním občanem. Je třeba vnímat ten svět bez toho štítu akademických institucí. A byl jsem opravdu šokován tím, kolik mých nejlepších, nejchytřejších studentů mělo opravdu negativní přístup k tomu jít do toho světa. Opravdu to byl velký odpor. Jenomže umění, které stojí za to, je umění, které se rozvíjí v běžném životě. To znamená, že ty studenti často říkají, až to dostuduju, tak jdu na další uměleckou školu. Já jim říkám, můžete to udělat, můžete začít psát, ale můžu vám říct, že člověk, který 4-5 let stráví v normálním životě, vám to pěkně nandá. Ten vás prostě sejme. A možná vám taky ukrojí z vašeho krajíce. Děkuji. Děkuji vám moc za pozornost. Junot Diaz.